jeho klamstvá. Promiňte, kde bych našla pana Mojžito? Vy jste tiež rodina? Ne, já jsem jenom blízká přítelkyně. Budu odhalené. Já jsem tě nechcel ublížit. Jako jsem mohla být taká sprostá. Cítím se jako úplný idiot. Je tak nenávidím. Já jsem toto nechcel. Nový seriál televízie Joj. Ty si fakt myslel, že se to nikdy neprebalí? Príliš veľa lásky. V sobotu o 20:40 na Jojke.